Právě se nacházíme přímo uprostřed životní křižovatky a je jen na nás samotných, jaké rozhodnutí uděláme. Možná si říkáte, že samotný člověk nic nezmění, ale podívejte se kolem sebe. Nejsme sami. Mnozí jste už pochopili, že pokud vás musí přesvědčovat, napomínat, tlačit, lhát, lákat na pobídky, nutit, zastrašovat, obviňovat, vyhrožovat, trestat a kriminalizovat, pokud toto všechno je považováno za nezbytné k získání vašeho souhlasu, můžete si být naprosto jisti, že to, co se propaguje, není pro vaše dobro. Tímto procesem pochopení si musí projít každý sám. Pokud vše řešíte rozumově, jste velmi náchylní ke strachu a strach zmrazuje. Strach znamená, budu dělat vše, co se mi říká, podvolím se. Hlava vám bude neustále dávat další a další důvody, proč byste neměli nic podniknout. Protože ona si pokládá otázku, jaké jsou pro mě důsledky, když tohle udělám. Viditelné světlo je jediný frekvenční pás, který vidíme, a vizuální svět je v tomto úzkém pásu. Za hranicemi tohoto pásu je nekonečno. Nekonečno vědomí, nekonečno realit, nekonečno všeho. My jsme zaseknuti na tomto jednom televizním kanálu a hlava je na ten kanál napojena. Hlava vše vnímá jen skrze 5 smyslů. Pokud vše zakládáte jen na 5 smyslech, budete vnímat jen tento kanál a bude to jediné, na základě čeho budete vnímat realitu. Psychologická hra, která je s námi hrána, spočívá v tom, že se nás snaží zmanipulovat, abychom vnímali svět jen skrze 5 smyslů. Jedním z nástrojů této manipulace jsou i média, která neustále zužují tento pás našeho vnímání. V hrudi ale máme další bod napojení našeho vnímání. Uvnitř hrudi se nachází vír. Na východě mu říkají čakra, neboli světelné kolo, protože na energetické úrovni tak vypadá. Tohle je skutečné duchovní srdce. Má vliv na fyzické srdce, ale tohle je skutečné srdce. Co je láska? Lidé si myslí, že láska je miluji tě, drahá. To je jedna úroveň lásky. Láska je mnohem víc. Láska vždy udělá to, co ví, že je správné. Nehledě na skutečnost, že ani nezvažuje důsledky, protože zvážit důsledky by znamenalo zvážit, že neuděláte to, co víte, že je správné. Takže odpovědí je láska. Láska v tom skutečném smyslu. Protože věříte, že je správné říct, co chcete říct nebo napsat, tak to udělejte. Když se podíváme na současnou situaci, tato láska by si neřekla, jaké to pro mě má důsledky. Řekla by, vím, že bych to měla udělat. A prostě to udělá. Dělat si obavy z důsledků je to, co nás uvězňuje a zotročuje. A oni chtějí, abyste se báli důsledků. Abyste nedělali, co víte, že je správné. Ale když to prostě uděláte, uvědomíte si, že to nebylo tak těžké, jak se původně zdálo. Získáte z toho nesmírné uspokojení a sebeúctu, protože si tvoříte svoji vlastní realitu a nenecháte nějakého psychopata nebo hlupáka v tmavém obleku, aby řídil váš život.